Můžete věnovat sportovní kinologii, můžete věnovat agility, coursing, zkusit do dancing a známe i krysařící, kteří jsou využiti při kanisterapii. Gulliver je příkladem toho, že to jde pracovat. Nyní nám předvede pár cviků ze sportovní kinologie a z do dancingu, například přivolání, odložení a různé aportu. Od toho je Zoom? No? Hele, a nechceš si pustit ještě jednou potom, protože to je úžasný. Nebo to vidíte? No právě jsem vám chtěla tlumočit na parku. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte, abych pozdravila jménem klubu přátel Svuku pražských krysařinků. Není třeba tady na tomto místě představovat krysařinka, takže naším dnešním vstupem chceme potrhnout dva znaky našeho národního plemene. A sice, že je to plemeno naše národní české a že jeho kořeny jsou historické. Dear Mr. Dimpa, uvažájený gospodin Shapiro, welcome in Prague. Let us to show you shortly national and historical element of Pražský krysaří, and we would like to shortly show you a wide range of utility of our national grid. Tedy, tato část mého rozhovoru, která je hodina do renesančních kostýmů, vyzvihuje historický element pražského krysaříka. Neboť pražský krysařík je pro mnoho století zpět s královským a císařským dvorem, kde byl společníkem a také vzácným darem. Národní kroje našich malých doprovodů potrhují to, že krysařík je Čech každým coulem. A najdeme zde i mnoho paralel s českým národem. Krysařík je malý, ale šikovný. A to vám dokážeme v našem následujícím vstupu. Ve světě se krysařík neztratí. To nám dokazuje mnoho chovatelských klubů v Evropě i v zámoří. Má v sobě švejkovství a velkou lásku k životu. Je to zkrátka nejmenší psí Čech s velkým srdcem. Děkujeme také Čenka, že nám při této příležitosti můžeme představit plemeno v jeho současné podobě
jak je to výsledek téměř 30leté práce chovatelů a čeho. Ve skupince se vám předvedou jedinci ve stáří 6 měsíců až 14 let, takže to prosím jako důkaz vitality pamění. Když krysaří, tak Praha. Když Praha, tak Vltava. Tedy, vychutnejme si teď společně hladnost krysaříka v pohybu. Synchronizované předvedení skupiny typických jedinců si pro vás na smetanovou hudbu připravila